Zapomněli, že máte nový. Iba už odešla, ne? Tak pozor. Thank you.
Dovolte, abych vás všechny co nejsrdečněji přivítal v příležitosti 80. výročí založení hasičského sboru v naší obci. Zvlášť bych chtěl přivítat zástupce okresního výboru Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska, pana Vináčka. Starostu obce Sudic, zástupce všech okolních hasičských sborů i starosti okolních obcí. Také zde vítám pana Jiřího Pavlička, jehož otec, pan Cyril Pavlíček, řídící učitel sudické školy a starosta obce, patří k zakladatelům hasičů v Sudicích. V životě člověka 80 let je dost podstatný věk, ovšem mezi hasiči patříme mezi ty mladší dvory, ale tak si myslím, že jako naši předkové, také my se nemusíme stydět za práci, kterou naši členové vykonávali pro sbor a pro naši obec. Je třeba podotknout, že činnost sboru závisí na kolektivní práci. Hlavní organizační a pracovní úsilí by mělo vycházet od členů výboru a ostatní členové by měli být podle svých možností a schopností nápomocní při plnění úkolů, které si na členské schůzi schválí. My jsme si dali za úkol rekonstrukci a opravu hasičské zbrojnice, které byly odpracovány stovky brigádnických hodin. Stavební materiál zafinancoval obecní úřad. Jak se nám to povedlo, může posoudit po prohlídce každý sám.
všem členům, kteří se na tomto podíleli, i obecnímu úřadu bych chtěl tohle cestou poděkovat. Snažíme se zmodernizovat hasičku a také bychom byli rádi, kdyby se nám podařilo zmodernizovat vozový park, který pochází z 60. let minulého století. Když se nám daří udržet naši Pragu RM provozu v schopném stavu, přesto nás to stojí nemalé úsilí i finanční prostředky. Dnes si připomínáme 80 let hasičského působení v Studnicích. Za tuto dobu prošlo naším sborem několik generací hasičů a mnozí se také z téhle chvíle nedožili. Odhalme na jejich počest pamětní desku a věnujeme jim vzpomínku minutou ticha. Přišli pozdravit, aby jsme jim předali upomínkové předměty a pamětní listy. Kdybyste byli tak hodní a přišli za mnou, nebo za náma tady nahoru, z každého sboru jeden. Pana Františka Brouška, jestli tady je, pana Josefa Knotka, pana Aloise Kolka, Bohumila Kosteleckého, Ludvíka Fruvirta, Dobroslava Pelce, Jana Kolka a Adolfa Knihaře. Takže František nepřišel. Zatím jsem. Pozdravuj tátu. Jo, on je tam, sedí. Dolfovi to musíš. Jo. A dále bych pozval ještě a předal jim pamětní listy našim dřívějším členům, kteří se zasloužili o činnost hasičstva v Studnicích. Pana Zdeňka Matouška bych tady prosil, Jiřího Matouška, Svatopluka Leidorfa a pana Albína Klímu. A když dovolíte, ještě jsme pozvali mezi nás syna zakladatele našeho hasičského sboru, pana Jiřího Pavlička. Jeho otec, pan Cyril Pavlíček, tehdejší řídící učitel, byl první iniciátor, který se
založilo to, aby se zde ustavil hasičský sbor. Takže vítám vás. Takže to by bylo ode mě všecko, děkuji vám a je tady zástupce okresu, tak bych mu předal slovo panu Beňáčkovi. Vážené sestry hasičky, vážení bratři hasiči, vážení občané Sudic a vážení hosté. Dovolte, abych jménem Sdružení hasičů Čech, Moravy a Slezska okresu Třebíč poblahopřál vašemu sboru dobrovolných hasičů k 80. výročí založení tohoto dobrovolného sboru. Když předkové, a konkrétně tady jsme byli svědky předání ocenění panu Pavlíčkovi, když předkové zakládali sbor, tak měli na mysli dvě věci. Jedna věc byla ochrana majetku, životu a zdraví spoluobčanů. Druhá věc byla utvořit spolek, který by se podílel na kulturním a společenském životě v obci. Uplynulo v vašem případě 80 let a prakticky ty cíle, které si dávali tenkrát, zůstávají. Zůstává ochrana životu, zdraví a majetku před požáry a jinými živelními pohromami a zůstává i činnost spolku jako občanského sdružení působícího zde v obci, aby se podílel na zajištění společenského, kulturního a budovatelského života. Takže po 80 letech hodnocení práce tady u vás možno konstatovat, že ideály sboru byly naplněny. Dovolte, abych popřál sboru dobrovolných hasičů v Sudicích pevnou členskou základnu, hodně iniciativy a vám všem občanům tady v Sudicích, aby vám tady nehořelo, aby hasiči nemuseli zasahovat. Děkuji za pozornost. Medaili za příkladnou práci panu Karlu Selingerovi a medaili za zásluhy panu Jiřímu Kocourkovi. Daří a tady je medaile za zásluhy. Či neutíkej, že? Jena Družová a paní Marta Kostelecká. Chtěl bych jim předat věrnosti medaile za všecko, co pro sbor dělají, hlavně při organizování ostatků, pouti, dětského dne u Rybníka. Prostě u všeho žena podporují jak v činnosti, tak doma. Děkuju. Tak.
Takže ještě jednou děkuju a mám tady 3 čestné uznání základní organizace Svazu dobrovolných hasičů v Sudicích, které výbor uděluje 3 mladším členům, na které je spolehnutí, kteří nám pomáhali jak při rekonstrukci hasičky a při elektroinstalaci, tak při opravě RNI. Prostě je na ně spolehnutí a věřím, že ostatní si vezmou příklad a budeme společně, říkám společně, dál pracovat. Není to každodenní práce, ale když je potřeba se sejít a společně něco udělat. Tak bych prosil na pódium, aby přišel velitel Marek Fruvír, strojník, řidič Zdeněk Žvachula a Zdeněk Kolek. Ten krigle položí. Ne, to je teďka máme hodně. Teďka máme hodně, měla
Mám tam taky, jo, já budu se mohnout. Takže Lidka nás bude honit. Taky? Ne, Lidka tam honit. Ne, Lidka. Yeah.
Nechci být jen myš, co ukazuje sklíč, co říct tím mám, víš, já slovy nešetřím. Na tvých ulicích lampy se do rytmu kývaj a v popelnicích vandráci světla svět vítaj. Komu co dám, kruh se zavírá, posvítím chrám, stříc novým roklinám, barevným sklíčkům dej život ve vteřinách a svým hříchům přej, ať jsou klidnější než já. Zaklínám své moře, jak touha křičím, cože? Zaklínám své moře, lodě se otáčí k nám. Zaklínám své moře, jak touha křičím, cože? Zaklínám své moře, lodě se otáčí, jak na sněhu podláčí. Se otáčí.